Že Simona Studentová po vítězství českého národního týmu v klíčovém zápase proti Francii, tak Simono, jak jste viděla ten zápas? No tak samozřejmě to bylo od začátku těžké a byli jsme na to připravováni, že to bude jeden z těžkých soupeřů, ale myslím si, že jsme se snažili držet puk a mít více ze hry. Co podle vás rozhodlo v dnešním utkání? Myslím si to, že právě jsme drželi více puk a snažili jsme se hrát to, co nám říkal trenér. Snažili jsme se dodržet pokyny a tím to šlo k úspěchu. Překvapili vás něčem francouzsky dneska? No samozřejmě, každý tým má něco speciálního, vždycky se to mění, o něčem to jiným je, ale samozřejmě známe se strašně moc. Vy jste si vybojovali náskok 2-1 a v druhém poločase jste ale nabídli, dá se říct zbytečně, stoupeřkám nějaké ty vyloučení. Nebali jste se tam v tu chvíli o ten výsledek? Tak samozřejmě měli jsme trošku obavy, ale samozřejmě jsme si věřili, že máme golmana, máme obránce, takže jsme si věřili každou. Takže díky a gratuluju k vítězství.